Mike vlastně minule prohrál s tím Ondrou Vráblíkem, který ho vlastně porazili Václavek na leglo. Myslím, že to bylo na body, ale Juřík. Juřík prohrál na leglo, hned někdy v prvním kole. Jo. A pro Královku vypsaný zápas nemá. Ale to se ještě může klidně změnit. Jdeme na to. Jako musím říct, že Mike Juřík má teda taky jako divácký zápasy, tento taky jede, jak je sice malinký, tak to jede hodně přes Tysona, takže jsem zvědavý, jestli nám tady ukáže kousek svých úderů. Nemáže se s tím. Buď vyhraje před limitem, nebo prohraje před limitem, ale prostě chce udělat atraktivitu. Tento jede vyloženě na mentalitu, buď padne soupeř, nebo padnu já, takže těším se vždycky, když zápasí. Krásný hejky. Oficiálně 164 a 165 cm, myslím si, že Václavek je o něco vyšší, nebo respektive já furt nevěřím tomu, že Mike má 164. Myslím si, že je o něco ještě menší, ale nepřizná to. Těžko to odhadnout, protože jako dneska jsem se s ním tady potkal a byl fakt malinký. Já tady už je vidět ta zkušenost toho wrestlingu, jak tam cpe tu hlavu hnedka. Každopádně Václavek se strikingu taky nebojí. Jsem zvědavý, jestli to bude hrát takhle přes ten wrestling, nebo si to zkusí nějak přes grappling, že si jakoby lehne, natáhne ho na sebe. Ale zatím se toho teda nebojí vůbec ani v tom boxu, no. Oba dva promáhli teda raketový údery. No je ten zvedák Majka teda, ten typy sedl. Jako na to, jaká je to váha, tak ty granáty tam fakt jsou. Ještě je to tady úplně slyšet vždycky, když to mlaskne. Když člověk ví, že kdyby to trefil čistě, tak je konec. No, teď jsem zvědavý na ten vývoj, jak se to teď, jestli se mu povede vstát, nebo jestli ho tam odbetonuje, popřípadně nějak ukončí. Poprvé dneska máme i profesionální MMA pravidla, to znamená pětiminutové kolo, takže Honza má spoustu času. Je to velký rozdíl jako ze zkušenosti, když jsem tam byl teda jenom jedno kolo, tak těch pět minut fakt jako člověk má v hlavě to, že vlastně nemusí pospíchat. V těch amatérech je to takový sprint, musíš to hodit, udržet nebo málo času stávat, no ale tady je to fakt, člověk si tam může fakt pohrát, nepospíchat, no a to bylo krásné protočení. Krásný vytočení, krásný vytočení, ale on za to zatím furt kontroluje. No, tohle není dobrý. Tohle si myslím, že je průser, když se ti takovýhle člověk dostane už tam po tom škrcení. Každopádně no, je konec. Prosadil svůj výborný grappling. No a nakonec se na té zemi bylo docela rychlý. Zároveň borec, do kterého by si neřekl, že dělá bojový sporty. Když ho potkáš na venku, tak